70 prava, 1,40 horizont vpravo hop. A 150. Pravá 4 plus. 60. Pravá 4. Dolevá 2 za horizont. 180. Pravá 2 dlouhá. 100. Levá 7 klouže. Stop. Levá 2 přes horizont. 80. Pravá 3 přes horizont. Doprava 7 přes horizont. A 50. Levá 3 málo, doprava 3. A 20. Pravá 4. 70. Horizont, levá 4 dlouhá. Přes horizont. 70. Levá 3. 80, levá 4 tyč, dolevá 3 přes horizont, 30 horizont a 40 pravá 5 tyč. 90, levá 4, 6, 7 beton, konec málo. 30, levá 3 přes horizont, doprava 7, 120, pravá 3, doleva 8, konec závratý, dlouhé. 70. Pravá 3 plus přes horizont. Doleva 2 na horizont. 30, levá 1, doprava 1. A 50. Levá 2 málo, doprava 1 pič. A 170. Pravá 1, 100, pravá 3 ostrá. Bude. Málo, bordel, pravá 3 ostrá, málo, bordel. A 30, pravá 3, dolevá 3 minus kolej, tyč. 50, pravá 3, dlouhá, kat. 180. Pravá 4, tyč. 30, levá 3, tyč. 70. Levá 2, tyč. 60, levá 1, tyč. 100, pravá 2 přes horizont, 60. Levá 4 plus kat, doprava 3 kat a do brzda, brzda 30, pravá 7 ostrá. 80, pravá 2, 50, levá 1, do levá 2,